amici. E voi? Voi non amici? Perché ne avevo amici? Tobie tak ti u niek stoja. Dušatko. Co si můžem koupit? No, to je dobré. Je? To uvidíš, jak kdybych hrál na mobilu. GTA 5, jo? Dneska to bude to samé. To je, tak. Ten tvůj mobil dobře natačí. Ten normálně, jak kdybych hrál na mobilu GTA 5. Husto, že? Dej tam to, ne. To potom. Mogę siawać. Że? Mogę siawać. Tu będzie. Ja już biję. Co? Ja już biję. Kdo to?
Jak se to jmenuje? Jo, okna si dal. A do čeho vedu? Jo, možná čeho vedu. Učíš si půjdu. Červenou dej. To hodí se k tomu, ne? K tomu oblečení. No, tu dej. Ty vole. Jak to je úplně jiná barva, než tam na to lidi. Taká bleda. To nejde. A co, Miláčku, dělá? To nejde. To se na to vykašli. Co nejde? Pardon. Pane, chceš si maminku? Nejde. Ne, chaď tak. Ale rychle mi už bude noha. Co jako děláš, Radek? Nic. Proč, jako... Tak, mi to baví. To je vyšava, že tam. To je značka. Dej značku, ne? To gum, tu nejlepší. Dej tu značku, to vy... Normálně to zmačkni. A to druhé. No. Dobré. Je na barvu. Bčko. Bčko, no. Už máš? Ale nemá barvu na to. Co jsi dělal? Jirka, přijdeš, musím jít.